Sonaky a vítám zase dalšího Resident Evil Village. Dneska jsme tady, nebo minule jsme skončili tady u těch schodů, kdy jsem zkoušela tady najít v této kopce nějakou věc, která mi tam chybí. Absolutně jsem ji nenašla, takže jsem se na ní vydlábla jednoduše. Třeba ji najdu, až sem půjdem otevřít ty dveře, na který potřebujeme ten klíč nějaký. S tím Darthem Vaderem. A my se nedostaneme nahoru, kde jsme vlastně s tamtou týpkou bojovali. Radši to tady ještě prozkoumám, protože člověk nikdy neví, že jo? A jo, tady jsme ji zabili. Tady, vidíte tu krev, tam byla přesně ona. Uj, tady nějaký hnusný maso, no co to je? Bez za to, za kusy čeho, chápeme se? Radši si vezmu bambitku. To podle mě někam budeme lejt. A nebo to budu muset... Ježíš, jak to ukáže na ty tři prsty. Nebo to budeme muset pak nějak proskoum. Chápete to, proč vlastně to... Jasný, oni z toho brali krev, proto tady bylo... Tam není víno, ale chápeme se. Mám podezření, že příště jsem na řadě já. Nevím proč, ale přijde mi to, jak kdyby to psala nějaká ta služebná, jo. Protože furt se bojí jakoby o svůj život. Ježíš, tady jsou pidi prasátka. Ne, to jsou psy. Já jsem říct, že to jsou pidi prasátka. Ok, nejsou. Aha, tohle si jasno. Jež fuj, to je tady úplně všude. Já se divím vůbec, že v té vesnici vůbec ještě někdo jako byl. Já chápu, že asi měli nějakou ochranu, že jako, že lidi tam jíst nebudem, jo. Ale i tak, myslím si, že už to s nima mohlo skončit dávno hůř. A, co to je? Něco na zbraň, ok. Tím pádem můžu si to dát už teď. Jak jakože zase to je zamčený. Tady všude potřebujete paklíče samý. Připojit díl. Ok, tak máme teda tak trochu jako vylepšenou. Doufám, že to teda nějak jako uvidíme. Spíš si myslím, že mi to moc nepostřeneme. Aha, paklíč, tím pádem ho hned využijem a jdem tohle otevřít. Když už jsem tady u toho, že jo. Trč to tam, zakrut s tím a vydej mi to. Doufám, že tam bude něco fakt special. Dobrý, jo. Dřevěná soška anděla. Čemu mi to je? To mám jako prozkoumat, že tam třeba něco jako najdem. Ok, to se nám teda dalo, co můžeme teda prodat. Jinak tady to víno. Víno teda, krev, pardon. Někam asi lejt budem, protože mi přijde, že tady nic není, jak to říct, co bychom měli jako na tom najít. Takže nevadí, jdem dál. Proč se tu? Už rozbíjím okna teďka. Asi to nemá žádný význam, ale měla jsem chuť to otevřít. Můžu mít pen? Jak jakože nemůžu? Jo, ježiš, na to ještě potřebuji další klíč. Ježiš, tady to potřebuje furt klíče a tohle to taky otevřem, že jo. Když už jsme tady, střelný prach, tím pádem si můžu vzít, teda udělat pak náboje. A my se dostaneme teda, mám to všechno sebraný? Nemám. Zatím to nevidím, jdem dál. A odemkli jsme a dostali jsme se sem, krása. Tím pádem, teďka, my jsme vlastně šli předtím nahoru, tím pádem nahoře bychom to měli mít jakž tak šprhlený. Celkem toho tady máme dost červenýho. Ale kam se teďka máme dostat? Někam, kam můžem něco dát, ale to je co? Teoreticky, abych si mohla zajít za tím maníkem a dát mu vlastně mu dát ty věci a prodat to. To by bylo celkem dobrý. Umíte si představit, že se musí teleportovat, aby se vůbec někam dostal? Protože myslím si, že z té maringotky by se... Tam musí být zaseknuté, jednoduše. Dimitrescu? The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Tím pádem on nám teďka řekl, že teda máme se podívat do toho, do jejich komnat, protože tam byla vévodová peněženka. My vlastně tady můžeme všechno prodat, že jo? Tohle nepotřebuju, můžu prodat i tohle. Asi bych řekla, že všechno, když už to tady je. I dokonce, i tohle. Doufám, že teda nic, jo, ne, to nebudem prodávat, tohle taky ne a jo, to je všechno. Čímže to potvrdím F-kem. Prodali jsme to. Zásoby. Potřebuju tady něco, co je tohleto mina. To zatím asi nechci. Já budu chtít asi klasický náboje, protože ty jsou celkem, no, důležitý. Kolikže toho můžu koupit? Tím pádem si spíš tady něco vylepšíme. Steel Candan. Cože si vylepšíme, jestli můžem samozřejmě. Určitě asi dáme kapacitu nabíjení. Teda, no, kapacitu munice. A rychlost přebíjení, to je celkem pomalý. Teda spíš si myslím, že Ethan má pomalý ruce.
A já jsem v tom celkem dobrá. Ale, okej. Okay. Síla, rychlost přebíjení. Já si myslím, že všude je strašně důležitá ta munice, aby jsme jí měli dostatek. A všechno to teda ještě 7000 mám. Tím pádem ještě bych mohla tohle koupit. Všechno jsem rozprodala, všechno jsem nakoupila. Je to je... Oh, to je ta kulička, sem potřebujem kuličku a dostanu tohle, to co je mega drahý. No nic, tam se... A tady to uložíme, to bude dobře. Tady to je důležitý ukládat. Tím pádem my se teda budeme muset dostat někam směr nahoru do těch jejich komnat a řekla bych, že to bude někde nahoře, že jo, typuju. Hledej Rose ve hradu, najdi paní Dimitr. Jasný. Řekla bych, že to bude vždycky nahoře, že jo, vždycky každá princezna bydlí úplně nahoře. Ne, že by to chtěla, ale je to tak. Aha, tady jsme to ještě nerozbili. Kusíme to i tady, nevím, jestli jsme tady byli. Je zamčeno z druhé strany. Vážně, sport tady mají všude zamčeno, jak uchylové na zamykání. Aha, jo, jsme se ale už dostali. Tam nechci. Tady nic důležitýho není. Jo, je sakra. Ale sem vlastně musíme něco dát, že jo. To vidlo vymnec. Ha, myslím, no dobře, tak jo, napadlo mě to zrovna v tuhle chvíli. Tím pádem se dostaneme dál. Ano. A co dostaneme? Kdyby klíč? O, to je vlastně dom. Ok. Tady tím pádem už nic není, tím pádem jdeme dolů. Teďka by nás mohl někdo chytit, že si chce zašpásovat. Ne, já nevím, že jo. Ale řekla bych, že to je zrovna vhodný čas. A řekla bych, že to bude tady vpravo. Nejsem si jistá, takže se radši podívám. Nahoru a rovně. Šít, neutíkej rychle. No doháje, že jsem to neříkala, že jo. Čus, uhni. My jsme museli jít sem dolů, že jo. A tudy. Jo, tady jsme si otevřeli dveře, teda okna. Tady jsme zabili tuhle týpku. Tím pádem se podle mě nám tam jenom ukázala a my se musíme dostat sem dolů. Teďka mě zajímá spíš, co najdeme za těma dveřma. Ano. Já jsem ale kripl. Dobře, tak jdem na jiný dveře. Tak jo, byla jsem si jistá, že to bylo dost podobný těmhle těm klíčům nebo těmhle těm dveřím. A očividně ne, ono to je očividně nahoře někde. Dobře, jdu to najít, kde to je. Já jsem tě totiž nechal. Ty demente! Už? Prosím, ano. Odemknu to, kam se dostaneme teď. A ven, tím pádem za mnou tady nemůžou jít, tím pádem jsme v bezpečí. Teda, pokud tady na nás nezautočí něco jiného. Tak budu doufat, že ne. O, tady to můžeme takhle projít. Cool. Ale tohle vypadá jak výtah, ne, že ne, ale očividně to není, že jo, výtah, to je prostě na tu, na nějakou sochu. A tady budeme potřebovat taky nějaký klíč. Já vím, že jo, proto jsem to zmáčkla, jo. A my se dostaneme typu sem na druhou stranu. Dobře jsem ne, dobře, tak je to tamhle, no, tak poslední možnost, že jo, znáte to, že když prostě, to je vždycky poslední možnost. Kozičky tam jdou. Dívím se, že nás neslyšela, že nás nešla hned, nevím, zapíchnout, nebo prostě něco, chápeme se. Očividně tady nic. A je možná, co to je? Chemikálie, dobře, tak se dám teda asi vydat za ní. Tím pádem na nás podle mě za chvíli zautočí teda ta druhá sestra, která se nám už jakoby ukázala. Sice jsem nečetla ten dialog, co řekla, nebo spíš monolog, ale nevím, já si myslím, že nám ještě něco řekne. Což si provedla mé dceři? Doháje, možná radši zdrhej ty. Mapa. Jejda. Čau. Můžu do té krve. Jdem se vykoupat. Mě vždycky fascinovalo. Ježiš, to bylo děsivý. Fascinovalo v nějakých starých filmech, kde máte třeba Kleopatru nebo něco takového, nebo to trojský kůň a tak, jako je Troja. Jak se tam koupou v mlíku. To je hustý strašně. Teda myslím si, že to musí být dost hnusný. Ženy od mužských záleží si odvrací zrak, chudí se stále snaží však odevzdat pánovi 10. My je budeme muset nějak otočit. Jo, počkej, to je ale tohle to, že jo? To je haranka. Chvíli. Když to najít, já jsem se teď totiž tehdy našel. Hej, já jsi se měl legraci.
To bylo jednoduchý teďka, Vašek. Hej, chceš to najít? Já ti to najdu klidně, jo. Já jsem to předtím neudělal, já jsem si to musel najít. Tak tady čtu a vím, ne, co po mně chtějí. Já jsem to čet v angličtině, že jo? Jo, tak to je pak blbý, no. Chápeme se, prostě tyhle ty chtějí se vylavděčit pánovi, tato prostě chudý nesnáší, tak se odvrací k těmhle těm a tohleto je s tím vínem, který leje, což je víno směrem tam do týhletý hnusný kádě. Krása. Vidíte, já to dala hned na poprvý. Dostaneme se opět do nějakých hnusných stok. A věřím tomu, že zase na mě někdo vytací nějakou mačetu, nebo co to tam měli, nějaký ten meč, že jo. Takže zase budu tady křičet, sakra, proč já v každém dílu skřičím? Fuj, ne, žena, je to fakt hnusná. Ale kozička, mám tě rozbít? Jo. Myslím si, že to je naše první kozička. Ne, žena. Fuj, víte, co nemám ráda, když se musím brodit v různých splaškách hnusných, sice tohle je krev, jo, ale tak jo, to je pěkně nechutný. A ne, že ne, celkem to světlo, jak to odráží, tak to je taky pěkně jako hnusný. Jo, kamže se mám tudy dostat, tudy se nikam nedostanu, ne? Já to chci ale obejít, já tam chci. Jak se tam mám dostat? Tak mám jít tudy a kudy? Joha, tady je to. Nebo! Vždyť jsem to říkala, nějaký srp má. Já proč to teďka nemůžu vylíst a rovnou, abych to mohla střílet? Ne, ono se to začne zvedat, až když už tam budu, že jo? Prej ne, divný. Ne, ono to bude totiž přímo za mnou pak. Taky ne, to je taky divný. Proč se to už nezvedá? Vždyť jsem musela... Vždyť jsem tam musela projít přes něj. Už tady vylezeš? Ne, tak on plaval v té vodě, to bylo fakt nechutný, jestli v tom teda plaval. Já se radši přebiju, že jo, kdyby nádou. Ještě k tomu, jak se to tady hejbe, doháje, kde, co? Není to za mnou, že ne? No do psí prdele. Pardon. Kde to na mě vyleze? A tady, čau. A všem jste si, že mám celkem dobrou mušku? Já jo. Já to ocením. Protože... bych byla ještě víc vřetí, než jsem. A co jsem dost velký. Proč je to tady tak velký? Jo, proč je to tady velký? On nebyl slyšet. On nebyl slyšet, to se nepočítá. On měl přímo hlásit, že je tady a já se musím nějak vyhýlovat. Jak se vyhýluju? Kvěčka, vidíte, to jsem zase našla něco novýho. Aha, to budu takhle dávat, okej. Okay. Jak se hýluju? Co to dalo? Ha, kuste všechny tlačítka a vždycky nějaký bude fungovat. Dobře, tady to zavřu. Nevím, k čemu mi to pomůže, ale určitě k něčemu, jo. Že podle mě za mnou nebudou moct chodit více chodama, ale jenom jedním. Nebo mě tady bude taky něco nahánět, že? To je druhá možnost. Do prčic, řekla bych, že to bude ta druhá možnost. Dobrá muška, Maki. Mohlo by to být trošku lepší, ale v rámci možnosti to jde. Fuj! Vy tohle je skoro celý člověk bez nohou. Teďka by to mohlo po mně šát, to by bylo taky mega už. Já bych se asi zesrala. A vidíte, tady něco bude. Tak vylez. Já tě viděla. Teď už vím, jak vás, no, poznám. V rámci možnosti, že jo. Kde máme dalšího? Kamaráde, kde uděláš kruhy? Kde se objevíš? Bude to někde tady u mě? Fuj. Bude to určitě tady někde. Ano, jeden. Za mnou nic, tak dobrý. Tady jsou dva. Cool. Ježiši, to už je moc, já potřebuji se... Proč mi to dává jako nějaký automatický, jak to říct, zaměřovač, proto mi to vždycky nechce jít z té jedné strany. O, to bude prachu. Dobrou prašule. Teďka si připravím jak ten krab ze SpongeBoba. Prašule. No, tady jsou celkem důležitý. Vylezeš ještě někde tady? Radši provezu každou uličku, protože by bylo dost nesympatický. Jednou, kdyby se vám tam objevila nějaká zrůdička další. Aha, tudy se dostanem dál, tak jsem zatím nechci. Jaha, tak on se tam objeví místo mě. Dobře, tak budem střílet do břicha, bude to mít stejný účinek? Vypadá to, že jo. Já jdu ještě prozkoumat tu druhou stranu, protože tady třeba ještě něco bude. Aha, bylo. To bylo všechno? Jako fakt? Ale pro tady něco je. Víte co, já se nemím hledat, mi přijde. Já jsem strašně levý člověk v tom hledáním. Kudy jsme šli, tudy, viď? Já nevím, třeba tady jako v nějakých těch policích, nebo... Já nevím, tam mám čumět. Víte co, já na to labu. Možná to bude hned tady, že jo, třeba tohleto. Labu na to.
Hele, vozek, já jsem viděla, že tady bude nějaký výtah. Zase opět křeslo, sice už od krve, jo? Ale to je všechno. Jo, byla to tím pádem ta hlava? Ne. Tady v té místnosti, dobře, tak tam jiní. Ty vogu, já to ale chci najít, co tam je. Co když je něco důležité? Ne, podle mě to budou jenom prachy, to je úplně zbytečný tam mít proto. Jdeme se dostat někam, kam se dostaneme. Sice nevím, kam to je, ale aspoň budeme někde jinde. A, venku. Jasný, budeme teďka jako skoro u té, to je přímo, jak to říct, VIP výtah. Jenom pro naší dámu s velkýma prsama. A třeba tady něco najdeme. A nebo taky ne. Dobře, tak si to uložíme. Ale to je taky celkem důležitý, jo? To če? Dobře, se nemůžem. Ok, tím pádem to je če? Ok, tam nemůžem. Můžeme ještě někam sem? Jasný, že můžem. Ale tady furt něco je. Aha, kytka. Tím pádem máme vše. Ano, vlastně jsme na terase. Tam bylo napsáno, že to je terasa. Jasný, ne že spadneš, ty vogo, ty máš takovou smůlu na to. Tady budem pozorovat. Ano. Ale ne že ne, to byly stejný šaty na té figuríně. Ona má víc šatů stejných? Já vím, že to někdo dělá, ale je to divný. Mother Miranda. I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. Naše chudá Dimitreska je nasraná na nás, jinak tamhle ty šaty jsou na 100% stejný, jako ty, co má i ten klobouk. Chápu, prostě, když je nezasere od krve, tak si musí vzít hned i další, že? Protože podle mě jinou velikost nemáme. Bude tady... A, je tady ještě něco. Prachy. Tím pádem. 100% jsou stejný. Máme tady něco? Jinak ne, že ne, ten stůl musel být celkem drahý a navíc. Oh, klíč! Radši nebudu hádat vodka tě, protože mám celkem blbou mušku. Jdem si počíst, co to pak to máme? Aha, to je, to psala naše spaní kozata. Jinak? To je klíč odsaď. To bylo celkem jednoduchý. To by mělo být všude. Ten klíč by se měl do háje najít vždycky hned vedle dveří. Já jsem chtěla ještě prozkoumat ty druhé dveře. Já jí ale nic nechci krást, jo? Když se to tak vezme, jak mi může z něčeho osočovat, když jí nic nechci vzít? Já tě chytím a zničím. Kdyby teďka měla v ruce, tak tě mohla zmáčknout jak sardinku. Ukaž, co umíš. Kámo, tak kdybych chtěla, tak už seš mrtvej. Tím pádem opět jsme v nějakých... Ty vogo, já nevím, zase v jejich divných... tady v lecích v podstatě, no, ve sklepě, chápeme se. Já se někam lezem. Tím pádem čekám, kdy na mě teda zaútočej slečny. Tyhle moc dobrou zkušenost nemáme. Tím pádem, když tady otevíráme tyhle ty dveře, dál nejdu, protože nevím proč, ale čimrá mě v nose. Jak se tomu říká, máte ten další smysl navíc, který vám říká, že asi tady něco bude. My se vidíme další videjka, doufám, že se vám to líbilo. Upřímně, na to, že to točím skoro 30 minut, tak mi to ani nepřijde, já mám prostě točit dál. Nebo hrát dál, protože mě to teďka zajímá, co se bude dít. Takže tak, pokud budete chtít další díl, zanechte like a my se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.